five. Vedle sebe mám největšího favorita Intel Landcraft Summer 2011. Predy, jak jsi připravoval na tento turnaj, minule chyběl, chceš určitě vyhrát? Určitě chci vyhrát. Připravoval jsem se tak, že jsem prostě hrál hlavně kvůli tomu taky, že pojedu v říjnu do Polska, takže to jsem tak jako vzal, řekněme, dohromady a v podstatě jenom ne nějak speciálně, protože na takový turnaj je těžké se připravit, protože nevíte, s kým budete hrát, takže tak jenom všeobecně ladder a custom hry. Je tady vůbec někdo, kdo by tě mohl ohrozit? Tak jsou tady Poláci, Slider a Forte jsou dobří Poláci, potom samozřejmě u nás Headhunter, Hartner, Devil, Lopata a ještě jsou tady Maďaři, kteří jsou, jakože nemám s nimi moc velké zkušenosti, takže uvidíme. Minule právě se hodně diskutovala ta tvoje absence, kdybys to mohl fanouškům a divákům nějak osvětlit. Já jsem byl nemocný prostě. A sledoval se výsledky, vlastně jediný český zástupce byl Rikitan, který se vměstnal mezi ty zahraniční hráče. Já jsem se díval vlastně na stream, takže já jsem to viděl víceméně většinu toho a docela mi to mrzelo, protože Tarson, Mana, s tím jsem si chtěl zahrát a třeba by to bylo ještě lepší, ale Rikitan zahrál dobře, vlastně porazil jednou Tarsona, best of 3, takže to bylo také dobré. Rok StarCraftu 2 je za námi, jaké jsou tvoje cíle do dalšího roku s touto hrou? Tak zatím moje cíle jsou hrát dál a nějaké velké zatím asi nemám. Asi zase pojedem na DreamHack a v zimě, takže uvidíme. Jaké je tvé největší vítězství kariéry? Kdybys měl vybrat jeden zápas, který si pamatuješ a ze kterého máš největší radost? No, tak to by možná bylo ještě z Brood Waru. Tam jsem měl možná jako nejlepší, ne že by to bylo nejlepší vítězství, ale nejlepší zápasy jsem měl, dva si pamatuju z Brood Waru. A nejlepší vítězství, asi těžko říct, ale z Brood Waru proti Testimu, když jsem, vlastně to byl jeden nejlepších hráčů planety, mimo Korejců, a já jsem vlastně s ním prohrál těsně 2-3, takže to bylo takové polovítězství, ale vlastně 2-3 těsně, takže to jsem byl hodně spokojený tenkrát. A ve StarCraftu 2, asi na DreamHacku jsem byl hodně spokojený se svým výkonem v létě, takže to jsem byl hodně rád, že jsem se dostal vlastně ze skupiny a to mě hodně potěšilo taky. Takže top 3 podle Predyho tady na Intel Landcraft Summer 2011? Já a dva Poláci.